žravý recept pro masožrouty. Tohle není žádné suché, nudné kuře. Tak sleduj. Kuřecí maso nakráje na menší kousky a v míse promíchej s kukuřičným škrobem, solí a pepřem. Dej na plech na pečící papír, zastříkně olejem a vlož do předehřáté trouby na 200 stupňů. Nech péct asi 20 až 30 minut. Tohle celé ještě můžeš urychlit díky horkozušné fritéze, případně lze maso orestovat i na pánvy. V pánvi potom rozehřejí sezamový olej a orestuj na něm protlačené stroužky česneku, nadrobno nakrájený zázvor, přidej sojovou omáčku, čekankový sirup nebo met a polovinu vymačkané šťávy z pomerančů. Vše nech společně chvíli povařit. Ve zbývající šťávě rozmíchej škrob a vlej tuto směs do pánve. Nech omáčku zhoustnout a pak ji přes sedník přepasíruj. Nezapomeň si k udělat i nějakou zeleninu, hodí se třeba fazolové lusky. Do omáčky vmíchej upečené maso a můžeš podávat. Tento recept jednoduše připravíš i ve vegetariánské verzi. Místo kuřete použij bílé tofu a postupuj úplně stejně. Nezapomeň si k němu naservírovat i nějakou dávku zeleniny, no a přílohu, třeba rýži, kterou den dopředu uvaříš. Jestli chceš vědět proč a hlavně, jestli chceš vědět trik, jak snížit kalorickou hodnotu rýže, napiš mi do komentáře slovo trik, pošlu ti odkaz na článek, kde se to dozvíš. No a pro více zdravých a jednoduchých receptů nás nezapomeň sledovat, máme jich hodně. A dej mi vědět, jak ti tohleto pomerančové kuřátko chutnalo. Mm.